Dámy a pánové, Viktoriáni, vítejte při sledování 20. dílu videomagazínu Red and Blue. Rychlík z Opavy nemíří do Prahy, jak zpívá Děda Mládek, ale do Plzně a přivezl nám jednoho z nejtalentovanějších obránců současné ligy, Honzu Baránka. Honzo, vítej v našem studiu. Ahoj. Honzo, ty jsi přišel akorát po tréninku, jak je teďko? No, jsem trošku navenek, šel jsem zrovna ze samly, takže jsem trošku ještě takovej uřícený, ale trénink byl dobrý, takže... Nepotřebuješ let na stehna? Ne, to... Tak stále ještě nejsem. Výborně. Nám začala druhá část ligy. Jak ty jsi se těšil, jak se připravuješ? Tak já se těšil hodně, vlastně celou přípravu už byla krátká, takže to celkem uteklo a první zápas je na záma, naštěstí jsme ho zvládli, takže super. Ty si ho taky zvládl na výbornou, to taky musím říct, založil si tam akci, ze který pak vlastně dávali gól naši Viktoriáni. Tak na co ty se zaměřuješ na tréninku? Tak já se zaměřuji na tréninku vesměs na všechno, jako, ale hlavní můj úkol je, aby jsme nedostávali gól a při útočných akci tu akci nějak založit, jakoby, no. Tak už to je na těch hráčích vepředu. No, já když se podívám zpět na minulý podzim, tak ty si tam taky dost gólů dával. 4 byly? Jo, 4. A tak tam se to prostě sešlo, že jsme kopali hodně standardek, vždycky to trefilo mě, jak jsem to tam nějak dorazil nebo dokopil nebo vyhlavičkoval. Ty to říkáš tak skromně, no, samozřejmě, tak to, ale... Vždycky je to prostě o náhodě, nebo ty standardky jsou takové, že buď vás to trefí nebo ne, a pak už záleží jenom, jestli na té golmana to trefí ten do toho golmana. A je teda jeden tady z těch náhodně nenáhodných gólů, který ti utkvěl v paměti? Nám jo. Tak ten určitě mi utkví v paměti už do smrti a to asi ten proti Spartě. Ne? Famózní, teda úžasný, takže gratuluju. Víc takových gólů. Ale když se vrátíme na úplný začátek, tak ty jsi ve Viktorce teďko rok, přesně. Na začátku si moc nehrál, jak jsi to snášel? Tak já jsem tady přišel s tím, že jsou tady 3 kvalitní stopeři, kteří prošli reprezentaci a já jsem se od nich mohl akorát jenom naučit a to, že jsem nehrál, tak jsem se mohl pozorovat, jak hrajou oni, takže myslím si, že i to mi pomohlo. Ty teďko hraješ po boku buď Romana Hubníka, anebo Lukáše Hejdy. Jak si to jsou spoluhráči? Jak se ti s nima hraje? Tak jak jsem říkal, jsou to zkušení hráči. Hubňák ještě zkušenější, prošel Bundesligou, takže to hovoří samo o sobě a Hejdi potvrzuje tady ve Viktorce už 3 roky, že patří k těm nejlepším, takže super. Jaký ty jsi podle tebe jejich spoluhráč? Tak to jsem se zeptat asi jich, ale... Dobrá, my jsme to udělali, odpověď nám dá Lukáš Hejda. Tak Barry spoluhráč je dobrý, myslím, že nám to klape spolu. Kdybych to nějak chtěl rozvést, tak je hlavně spolehlivý, s dobrou rozehrávkou a myslím si, že nám to spolu vyhovuje a zatím to šlape. Takže spolehlivý s dobrou rozehrávkou, to není špatný, ne? Tak já musím Hejdi se poděkovat, já si mu koupím nějakou čokoládu. No, tak mě tak vidí, tak jsem rád samozřejmě, ale myslím, že to není úplně ještě ideální z mojí strany, ale budeme vychytávat ty mouchy a to je co nejlepší vždycky. No. Když říkáš vychytávat mouchy, tak teď máte za sebou taky soustředění, jak v Turecku, tak na Maltě. Kde bylo líp? Mně se osobně víc líbilo v Turecku. Jo? Už kvůli třeba jídlo bylo takové, myslím, lepší a mají to v tom Turecku takové, že tam ty tým jezdí už další dobu, takže už ví, co těm fotbalovým týmům jakoby nabídnout a na té Maltě to začíná, třeba to tam taky bude jako v postupem času lepší, jasně. Ale kdybych měl mluvit za sebe, tak Turecko. Jo. Můžeme se úplně vyhnout i přípravným zápasům, protože samozřejmě ty jsou opřipravené o výsledku. Mě by zajímal trénink, jestli tebe osobně víc baví trénink na hřišti, anebo ve fitku? Tak to je jasné, že mě baví trénink na hřišti a nejlepší, když se to spojí dohromady, když je před tréninkem 10, 15, 20 minut posilovna a 10 hned hrát nebo takhle, tak to je si myslím úplně ideální. Když teda říká, že zlepšit se musí časem všechno, tak máš ty nějaký osobní cíl do druhé části Synot ligy? Tak osobní cíl, hlavní cíl je získat titul. Jasně. Se nebudeme bavit a osobní je odehrát co nejvíc zápasů, pomoct tomu týmu. Já totiž narážím hlavně na to, že jsem teď hodně četl noviny, vy jste určitě ty články četli taky a všude se píše, že Plzeň má v současnosti novou hvězdu a nový výkvět a jednoho z nejtalentovanějších stoperů vůbec. Jak se ti to poslouchá? Jako jo, poslouchá se to dobře, ale já bych to ještě nějak nepřeceňoval. Prostě dodal jsem 10-15 zápasů i s Evropskou ligou, ale prostě to musím potvrzovat rok, dva, ne půl sezony. Chápu. My samozřejmě dál budeme držet palce, i kdyby to třeba mělo vít v národním týmu a nemusí to vít tedy zrovna teď na Euro do Francie, ale my bychom si to moc samozřejmě přáli. Když jsme se bavili o soustředění, tak na soustředění ty jsi bydlel s Patrikem Hrošovským. Jaký je Patrik? Jaký to bylo vůbec? Tak byli jsme spolu zavření 18 dní na pnát, když vemu ty dvě soustředění na pokoji, takže každý by čekal, že by to bylo nějaká, že bude nějaká ponorka nebo tak, ale my jsme s Paťou jakoby úplně v klidu. Chodíme vždycky většinou po tréninku, jsme si šli zahrát PlayStation nebo takhle, karty, a myslím si, že jsme to zvládli úplně v pohodě. Byly horší dvojice. Hele, my jsme se na to zeptali i Patrika Hrošovského, jak s tebou snášel bydlení na soustředění, a tady je odpověď. Tak Honza je dobrý spolubydlící, většinou teraz vlastně na Slovensku jsme mali spoločnú postel, takže jsme si to moc užili. Ona aj tak většinou píše vlastně domov priateľke asi. No, to nás zajímá, prosím tě. Společná postel, hodně jste si to užili. No, jako... Máš přítelkyni? Přítelkyni mám, myslím si, že to je v pohodě, že to se nemusí bát, ale ta postel byla, to bylo fakt, jakoby, byla by možná malá i pro nějakého basketbalistu, jakoby pro samotného, takže my jsme byli, jako zima nám nebyla, tak to řeknu. Skvělý. Výborná odpověď. Ty když říkáš, že to bylo pro basketbalisty malý, ty máš vlastně nějakých 192 čísel? Mám 192, no, jakoby, a pro mě ta postel byla jakoby na dílku krátká, ale šířka ještě se dala, ale říkám, ve dvou to určitě nebylo. Jasně. Je někdo z našich Viktoriánů, kdo je vyšší než ty? Tak to nevím, myslím, že možná Hubňa má tak kolem 190, taky nevím se několik, Koza jestli má, možná Johnny, ale myslím si, že asi. Ale takhle jako s Milanem Petrželou si moc nepokecáte, vy? No, s Milanem musím se dívat dolů, nebo on si vezme nějaký stupínek, nebo se postaví na dveřidly, ale jinak jako v pohodě. Dostáváme se tím i do osobní roviny, protože ty jsi se přestěhoval tedy z Opavy do Plzně, respektive i z Ostravy do Plzně. Bydlíš v Plzni přímo? Bydlím přímo v Plzni, bydlím kousek od Roudna. Jak se ti to líbí? Na stadion. Líbí se mi tady hodně, jako zvykl jsem si, máme tady s přítelkyní nějaké oblíbené místa, takže si vždycky zajdeme, to je super. A který to jsou? Tak nejčastěji úplně chodíme asi do zoo. Fakt? Tam máme své oblíbené tučňáky, tam si strávíme aspoň půl hodiny, takže... Krmení jste viděli tučňáků? Právě, že jsme jednou jsme si to naplánovali, ale přišli jsme asi moc brzo, a už, ale byli nastoupeni, jako všichni asi na 2 metrech, takže tam bylo 30 tučňáků na 2 metrech a všichni se předbíhali, takže to bylo srandovní, a jako, je to navíc takový relax. Byl jsi teď někdy na dovolení ještě? My jsme byli právě s přítelkyní, protože v létě nebyl čas, byla vlastně reprezentace D20, tam měla Euro, tak jsme byli tam. Já jsem asi týden volno, takže jsme byli tady, a teďkom přes zimu jsme se vydali daleko, jsme byli na Dominikánské republice a tam bylo nádherně. Krásný, Dominikánská republika, super, závidíme. Je to dovolená s přítelkyní. A co takhle dovolená se spoluhráčema? Najdete si čas vyrazit někam společně? No, tak právě na té Dominikáně jsme byli s Honzou Kovaříkem a s jeho přítelkyní. Má to své, řekl bych, jenom pro, protože když jakoby, neřekl bych, že bychom měli s přítelkyní nějak jako špatné, třeba čery nebo takhle, ale určitě si oni jako i holku udělali svůj večer a my s Kovým svůj, takže určitě to bylo super. Jasný, chápu, takže jednak se vy pobavíte a za druhý to má i ještě další benefit pro děvčata, že necháte sami. Super. Jaký si myslíš, že jsi parťák na dovolení? Pro přítelkyni nebo pro necháme to pro Honzu. Tak já myslím, že jsme to zvládli celkem v pohodě, byli jsme i na výletě, takže já myslím, že když mu řeknu, ať jede příště se mnou zas, tak by snad jel. Uvidíme. I na to jsme se zeptali Honzi Kovaříka, tady je odpověď. Musím říct, že naprosto skvělej, byli jsme spolu vlastně poprvé na dovolený a myslím si, že asi ne naposled. Moc jsme si to užili. Říkám, výborný pajťák do pohody i nepohody, takže bomba. No hezky, měl jsi pravdu. vypadá na další společnou dovolenou. Já tady mám pro tebe ještě připravený jeden kvíz. Je to taková raditka, speciální věc na závěr každého pořadu Red and Blue. Víš, je jednoduchý, stačí, když budeš odpovídat první, co ti napadne. Rozumíš, ano nebo ne? Ano. Super. Červená nebo modrá? Modrá. Gól nebo výhra? Výhra. Titul nebo hráč roku? Titul. Nejkrásnější místo v Plzni? Zo. Nejkrásnější místo v Plzeňském kraji? Plzeň. Nejoblíbenější tým na světě? Real Madrid. Nejoblíbenější hráč na světě? Ramos. Kdo je podle tebe pan fotbalista? Patrik Hrošovský. 10 nebo 12? 10. Umíš zpívat? Trošku. Ukaž? Radši ne, příštím díle. Ukážeš ano nebo ne? Ne. Super. 5 slov teď budeš mít, kterými máš popsat právě Patrika Hrošovského. Tak Slovák, Previdza, technika, bojovnost, skvělý parťák, 6. Hele, já měl zavřený oči, tak jako v duchu a normálně jsem tam toho Patrika viděl. Skvělý. Honzo, na závěr našeho kvízu, tak pro tebe máme takový malý překvapení a vlastně i pro vás, Viktoriáni, protože jsme se ptali Honzovo spoluhráčů na to, jaká je v tvém životě speciální věc, nebo v čem je Honza Baránek speciální. Tady jsou odpovědi. Speciálního na Honzovi, tak to je těžký, no, asi jsem tak nějak vypozoroval, tak zobe nějaký to zobání, karnity nebo nějak tak se to jmenuje, takže možná tohle. Nechci říct, že je nějaký tlustej, to ne, ale nějaký to kilčo, kdyby mi půjčil, tak já bych ho zrovna potřeboval, takže to by bylo fajn, no, takže asi ten karnitin je taková zvláštnost u něho. Zajímavýho, musím říct, že docela hodně jí, často se jí docela přidává, ač na to nevypadá, tak myslím si, že tohle. Takže karnitin a knedlíky, jo? v tom je to kouzlo. Funguje to? Dohromady to nefunguje určitě, ale myslím si, že když se bere ten karnitin a jí se zdravě, tak ten karnitin funguje, ale pak to pocítili spoluhráči, kteří mi jako často říkali na soustředění, že mi smrdí pot, takže pro ně to určitě příjemné nebylo, ale já jsem asi kilo zhubil, takže... Jo, takže prostě jde to prostě osobním cílem jsem měl zhubnout a jestli smrdím nebo ne, to už bylo jedno. Skvělý. My ti děkujeme za nádherný voňavý konec dnešního 20. dílu Red and Blue. Dámy a pánové, Viktoriáni, naše skvělá posila a vynikající obránce Honza Baránek. Honza, díky. Ahoj. Ahoj.